Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Playe za ještěrky. Ještěří lidi, za Lizardmeny. Tady jsme to dobili, ještě zbývá Juatek, tam se dostaneme teď, prohledáme to, máme na to asi prachy. 630, to je drahý, to je hrozný. Tak běž ratoku na to. Co pak se tam skrývá? Překvapivě! Skrývení! Krysáci, hnusáci. Se tam skrývají level 15 ratok. Ratok je teda masakrozní. Hele, budeme začít zvedat tohle s tou. Pane, nevím, čemu to je, to neposkvrnění. To jako, že to neguje tu nákazu. Zase nepřátelskou. Asi jo, je to možný. Jaká je tam obrana? Slabá, což znamená, že Krokgar se vydá dobít toto sídlo. Může se vydat? Jaj. Bude klesat. Klesá mi to. Co mi to klesá? Poslušnost mi klesá. A no, tak jo, no, tak se tam vydáme. Nevadí. To nějak přežijeme. Silendur. Tak správně. Se vydá na ten úplný ostrov, což nám dá tohle to zase. Jo, je to přesně tak, jak jsem si myslel, že to bude, a to, že jsou asi 3 nebo 4 variace tohle z toho a furt se to opakuje. Což je trošku škoda, oni přidají takovouhle novou mechaniku do té hry, která tady nebyla. Trošku to jako zavání takovým tím Heroes of Might and Magic a takhle. No a oni to odfláknou 3-4 událostma, které se tam furt opakujou, rotujou. Trošku smůla. Smůla, trošku blbé, trošku trapné. Co to teda dělá? Už bych si to ale taky mohl zapamatovat, co? Kde to je? Hernek, morálku, pohyb a regeneraci vojska. A tohle se taky takový jako blbý, že to musím najít a je tam tooltip teprve. Proč to není tady? Napsaný rovnou. To je zbytečný, abych tady najížděl na něco a ukazoval mi to tooltip. Proč to dělat jednoduše, když to nesložíte, že? to by nebylo moje video, abych si u toho trošku nepostižoval, že jo. Vojska postarý, zvýší rychlou pohyblivost tvých vojsk, bitevní morálku, pohyb, to on se lepší. Tak, 15, ještě jsme dostali, dobře. A... jo, akorát se zase vrátíme, no nevrátíme se, musíme zůstat v té pitomí zátoce, proč se můžu vymanit, no to je škoda. My pak půjdeme do zlatý chrámové uličky, budeme něco stavět, máme nějaký prašulky, něco málo máme, já se chci podívat ale především na diplomacii. A podobití, s kým to zase válčej, pevnost Úsvitu, blbci. Ne, tlaku chci. Co je tohle? Co to je? Co to je zač? Co to je za frakci? Nevidím. Mi to neukáže. Nějaký, to vypadá jak říšská nějaká. Nějaký říšský erb, ale možná spíš nemrtví to budou, nebo něco takového. Oni bojou s Nekrarch. Ty jsou až tady. Ale prdlajs. Tak. Tady jsou na hranicích, srdce džungle. Ale počkej, tam jsou ti? To jsou Orionovi. Jak se jmenou Orionovi? Oreo tam je. Orionští lučištíci, dobře. My totiž, když uděláme konfederaci, tak získáme tenhle pás celý a to bude blbý na bránění. Hlavně to je, víte, v čem je to bude, ještě bude blbý a v čem to bylo blbý, když jsem to získal, půjdu do mínusu. Nic, jdeme dál, uvidíme, ale jakmile dobijeme krysáky, tak to stejně budeme muset udělat. To je prostě potřeba. Oni mají zabraný, krysáci zabrali Zatlan, to je zajímavé.
Co tady ti zeleno... Já to vždycky zapomenu, to taky může být uložený, ne? Proč když hraju, mám to aktivovaný, uložím tu hru, vypnu tu hru, zapnu ji, tak to zase není aktivovaný. Trošku jako takový... Počkej, já jsem chtěl jet sem, že jo? No, nemůžu, protože já musím prve sem. Počkej, nemůžu si zvolit, co? Škoda. Minus 5, to nevím teda, jestli úplně zvládneme. Já mám pochodový, co? Škoda. Bych mohl verbovat. My tady přepneme na normální, což tam nedojdeme. No, nevadí. Nepočkej, zůstaneme takhle ještě. Aby nás nemohl s nějakou skrytou armádou napadnout spolu s obránci sídla. Jedno kolo. Skinker. Ukradneme technologie. Je to potřeba? Je to potřeba, a tak urychlíme to trošku tím jedno kolo. Kolik ono to urychluje těch kol? Zvyšuje rychlost výzkumu o 30% na 3 kola. Jo, to je dlouhodobý, aha, to jsem se taky mohl někdy přečíst, že? Já myslím, že to je jenom jako, že výzkum trvá 5 kol, tak vám to ukrátíme na 3 kola. Tak to je docela dobrý, akorát, jo, úspěch, dobrý. Má zase level, tyhle, ten leveluje, to je blázen. Já mu dám ptáka tady. Stavět, Thor Surpindar, jasně, tohle potřebujeme. Všechno. Počkej, tady když uděláme, bude to rychlejší. Co chcete? Jo, kvík? Ne kvíku. Ne kvíku, to je moje válka. Ne kvíku. Já si vezmu juatek. Tady zaberou ten zlatlan. Zpátky. Vykonat, jaký je zase rituál? To tady plácá zase další, tady jsou obřady, rituály a rituály. Co mi to dá? Upíří nákaza plus 1 na všechny provincie. Bonus k čelním útoku, rychlost vojska. Asi ani nepotřebuju, ne? Jako, nemám důvod tohle mít. Nebo potřebovat. Ty prosím tě do normálního postavení. Vražd zpátky do sídla. Je to fajn. Je to fajn, fajnový. Ale problém je teda v tom, že jsme na nule. Že bychom ti dali teradony, tyhle 153 je docela dost. Tohle, z tohohle by mohla být taková jako, řekněme, slabší armáda. Nebo nemusela by z toho být úplně nějaká silnější armáda. Ty jsme říkali, že jsou vlastně ta kohorta z Kinku s oštěpama je stejně dobrá jako tahle sta, ale prostě lepší. Mají ještě střelivo navíc. Mají štít dokonce, který teda nevím, kde vzali, protože žádný nemají ani na obrázku, ani v reálu. Ale naverbujeme další. Ono by nám to mělo totiž trošku zvednout snad pořádek, pak uvidíme. Vztahy s váma... Bohatství provincie, daně... Co mám tyhle info? Počkej, dá se tohle to nějak? Že by to byl teleport, ne, tady. Tam vědu a vyplivne mě to někde tady na druhé straně, to by nebylo špatný. Hej, oni jsou hnedka tady totiž, ty parchanti. Ja, to je docela blízko, tady mají sídlo. Slabě bráněná sídla. Veřejný pořádek nemůžu, protože to stojí 1500. Počkat, příští kolo. Ratoku. A ne, Krogar. Krogara už můžeme. Ratoka. S Ratokem nic dělat nemůžu, takže ten mi na prd tam. My jdeme útočit. Abych teoreticky mohl zaútočit asi rovnou, že. Asi jo. Posádka sídla Thrin. Thrin brání. Thrine, sorry. V jiném,
v jiné realitě jsi na tom dobře. Ztráty slušné. Obsadíme. Počkej, já jsem vlastně říkal, já jsem v minulém díle říkal, že to nechám tomu. Že to nechám, jak se jmenuje. Tomu druhému Parchantovi, že ho pak stejně to sídlo zaberu konfederací, ale ono by to trvalo docela dlouho. Takže přemýšlím teďka nad vykradením a obsazením. A co kdybychom to vyplenili a řekli mu, ať si to vezme. Že já to sídlo teoreticky ani nepotřebuju. Peníze by se hodily. Jo, uděláme to takhle. Co? Pojď sem. Juatek. Tak. Vem si to. Je to tvoje. To nechci. A my si vezmeme co? Bych měl začít podporovat tohle, náklady na verbování, pravděpodobnost úspěchu, přepadení, neposkornění, jo, ten veřejný pořádek jsem dával, co? Dobře, tak, můžeme se vydat zpět už, zpátky k nám, protože chceme zvednout pořádek veřejný. Ratok by mohl jet dál. Super. Tohle nám přidá destičky. Tohle potřebujeme. 150 navíc. Tady budeme mít minus 25% na verbování Kroxigorů, což je super, ale já si to nebudu pamatovat určitě, takže to je jedno. Je to zlato, že jo? Jo, to je zlato. Dobře. Hledajte se technologii. Je pro Kroxigory, proč ne pro skinky, sakryš? Produkce dalších obchodovatelných zdrojů, my nemůžeme moc obchodovat, střelivo pro skinky. Dáme Kroxigory, dáme. Ono, aby se nám nezhoršil vztah s nima totiž. Ještě počkáme. Z důvodu... What the f... No, Kvíku! Zlá krysa, ty jedna chlupatá potvoro. Je Parchant. Zlatá chrámová ulička Teotikva. Musíme do Teotikvy. A když já verbuju teďka. Fuck, šak. Hadí pobřeží. No, to nás asi trošku tady vyklepnou. Co je tohle? Růst. Přístav a peníze si necháme teďka asi. Kde máme krok? Tady máme Kroxigory. Hnedka potřebuje sekundární komuna výrobců zbraní, sakra. Potřebujeme komunu výrobců zbraní. Proč nemáme komunu výrobců zbraní? Taká věc, kterou chcete hnedka postavit, že jo? Komuna výrobců zbraní. Sotekově jeskyně. Ty vole, kde to je? Komuna výrobců zbraní. Mi neříkej, že to je až něco takového. Ale prosím tě, ne, tady? Ne? No tak to mi teda řekni. Kde? Základní vojsko vylepšené. Vylepšené vojsko to musí být.
Zikurat prastarých. Jakže se to jmenuje? Komuna výrob... Sekundární budovu. Komuna výrobců zbraní. OK. A ještě není to něco tady takovýhleho. Není. Dobrý no. Tady je Kroxigorská dělnická čtvrť. Farma pro chov hmyzu. No tak ty ješírky. Vždycky chytají ty mouchy. To bude něco... Nebude to něco tady? Chrámový nexus, chrámové město. My nemáme budovu. Jak to, že nemáme budovu? Tady je, aha. Nelze, jasně, já měl označený, jo. Aha. OK. Já myslím, že to zobrazuje všechny budovy úplně, jako, nejenom, Dobře. Dobře! Tak jo. 6000, jo? Kolik to je 6000? Fuck! Musím postavit tady někdy. A nebylo by to lepší teda, počkej, pust mě, nebylo by to lepší postavit v Teotikvě? Asi jo, když tady mám bylo to tady? Tady, Kroxigory. To bude lepší tady postavit. Tak jo, dobrý. Nic, nechci stavit teďka. Nechci stavit nic, nechte mě být chvíli s tím stavením. Furt stavět něco. Kvíku ty jedna záludná, chlupatá, ušatá, zubatá kryso. To je parchant. To je parchant. Co on má za armádu tam? Spojenci vytáhli proti sídlu, to je fajn. Co je tohle? Pravděpodobně, že při průkru... Dobrý, tak. Ubráníme se v Teotikvě. Nemá cenu stavit, to tam nestínu postavit ani. Dvě kola, no. Ubráníme se v Teotikvě. To je kolik? To je 7 regimentů. 19 regimentů. Nějak extra silných. No, problém je, že chrám Lebek se asi neubrání. Jo, to ne. Ty kráso, ten nás tady vychytal, parchant. A můžeme postavit tohle. I když má to cenu teďka stavět. Moc si myslím, že nemá. Takže jdeme dál. Břevon, jestli nám bude trvat ty bláho, tak 3 kola, než se tam dostaneme. Za 3 kola může zničit naše sídla. Velkou část našich sídel. On se usídlil, on se zakope. My se tam musíme rychle dostat. Sil Endur zatím zůstane na místě. Mohli bychom tam vyslat Ratoka. Ty dobudou Juatek, což je fajn. Já bych se teoreticky mohl prvé spojit se Zlatlanem, jestli by chtěli, ale oni jsou silní, takže oni chtít nebudou. Přesně tak. Tlakva chce jenom, protože jsou slabí.
to je jediný důvod. Tak kvíku. Přidat, no, oni už to chtějí, oni se chtějí přidat. Jo, vidíte to, že kdybych teďka dal, kdybych měl vojenský spojenectví, to by bylo naprosto jasný, že to budou chtít, tak by mi to zhoršilo vztahy výrazně. Nemám teďka zájem. Kvík se dostal až k hadímu pobřeží. Myslíš, že mám teďka zájem o to bojovat s nemrtvákama, ale jedna pozitivní věc na tom je, jedna pozitivní, zásadně pozitivní věc na tom je, že to, proč jsem chtěl dělat konfederaci s Tlakvou, byla zlatá věž, jo, že jsou tam destičky. Jinak jsem neměl možnost to získat, kromě toho, že bych s nima bojoval, což je blbost, jo. A Kvík to vyřešil za mě, já to teďka můžu zabrat. Takže jako ve výsledku docela fajn. On fakt chodí takhle po té cestě, to je zajímavé. Ve výsledku docela fajn. Ratoku, ty se teda... Ty jakože na to, že máš ptáka lítavýho a můžeš letět vzdušnou čarou, tak jsi pomalejší než kdy předtím teda. To teda jako nevím, co to je za blbost. Ne, jdeme dál, čekáme na Krogara, abychom zautočili Parchant. Parchant Kvík! Potřeboval doplnit armádu. No počkej, no, co ty vole, nám ještě vzniknou spoury tam na tom pobřeží, tam je nízká ta, tam je nízká poslušnost. Prastaré schopnosti, doba stavby pro všechny budovy, náklady na stavbu pro všechny budovy. To není špatný. Ale já teďka stavit nic nechci, já mám strašně malý příjmy. A nic. Jak jsme na tom s morálkou? Nebo s poslušností? Poslušnost tady je fajn, protože jsou tady oba, jak Krogar, tak Silendur. No já tady určitě postavím tohle. Teďka. Potřebuji rychle postavit především. My můžeme zautočit hned, hadí pobřeží má velice slabou obranu. Někde je skrytá armáda tady ještě. Je jedno, že nebude mít vitalitu, to mě vůbec teďka netrápí. Schválně, hele, jestli to půjde. A to půjde, on tam bude dřív. Se to měl udělat zároveň, vyslat. On se tam nedostane, jo? Ty vole. To byste se z toho potento, že jo? Dobře, já jo. Pojď sem, Ratoku. Ty tam nedosáhneš, co? Jdeš tak sem. A, těsně vedle. Tak, jdeme dál. Kvík mi zautočí na moje hlavní město. Ne, vrací se. A on by byl odříznutý. On tady se musí postavit našim silám. Pak by byl odříznutý a byl by po něm. I když teoreticky by se mohl vydat na moře, že jo, a tam ho napadnout nemůžeme. Pro ještěry při navrbování, to se mi líbí. Tady máme, co to je tady plný ostrov zase? Tady elfové bojou se zelenou košcema, zajímavé. Mě teda spíš zajímalo, co na to říkají trpaslíci. Jsou asi spíš zalezlí někde v hoře a koukaj se, jak elfáci. Elfáci dostávají na budku asi, ale ne. Možná zelený kůže dostávají na budku. Čím zautočíme? Zautočíme Krogarem. Počkej, je tam? Asi jo, je tam. Bojovat to nebudeme, protože to je až moc jasný. Já vím, že teďka moc nebojujeme, ale to se změní určitě, protože tyhle ty bitvy jsou takový až moc jasný. Já je zbytečný se tím zdržovat. Ty ještěři vůči Skavenům jsou strašně nevyvážený. Mě by zajímalo, jak to vypadá v bitvách, jako v těch custom bitvách. Protože mi přijde, že to je... Tak úplně není dobrý, no. Nic. Tyhle dostávají, ty skinkové dostávají strašně na zadek. Já je budu muset asi vyměnit. Získávají teda strašně moc zkušeností, no strašně moc, získávají zkušenosti.
Tak, my to musíme obsadit. Jasný. Se nedá nic dělat. Provincie je zase naše, všichni měli Vánoce, Ježíšek, dostali něco, veřejný pořádek, jak je tady, minus dva. Tak, dáme tohle, hadí pobřeží teda, zvedneme, ty zaber, ta je úplný ostrov, my pak zabereme zlatou věž, zase tohle z toho houbovej výp, jasně. 1500 ještě, dobře. Tak, běž zase na to, běž zase na pevninu. V příštím kole útočíme na věž. Máš ještě pohyb? Máš. Hele, vem si tohodle. A dej nám prosím tě, dej nám něco jiného. Tyhle těch ještě. Wow. Kopíníky si nech, dej nám tyhle z těch třeba. Tak. Stavíme. Tor Surpindaru brzo dostavíme. Sotekovy jeskyně. Trošku zainvestujeme. Tak. Konec kola, dáme poslední. Sakra, jsem s ním zapomněl. Jasně, super. Skyvení odhalení. Nečekané. Jak nečekané to zjištění. Vůbec nepoužívají agenty. Už mi platí i. Hele, teď ne. Sorry, ale jde nám dolů trošku se to zhoršuje. Teď ne. Ty vole, vydržte chvilku, sakra. Teď tam proběhla ta lepka, co to je za frakci. Vydržte chvilku, hned jsem u vás. Zabral ten blbec Juatek? Zabral. Super. Počkej, Ratoku, co ti dáme? Blokovat armádu. Zranit. Je zajímavý, že on to má, ale nemůže to udělat. Proč to nemůže udělat? A ukradneme technologii. Zlatá věž má jakou obranu? Téměř žádnou. Takže zlatá věž bude naše. I tady je Thrin. Thrin se zase vrátil do boje. Aby byl opět poražen. Jsou v pohodě. Tak. Obsadíme. Zničení frakce, paráda, to máme už. Skaveny máme za sebou. Chudinky. Chlupatý. Krogar. My budeme bojovat s nemrtvákama, takže... Takhle. Dobře. Hele, to by tak nějak asi bylo pro dnešek všechno. Já si myslím, že by to mohlo stačit. Jak je na tom Zlatlan? Ještě nechtěj. Co kdybychom je na něco poslali? Můžeme s tlakou... A s Orionskýma můžeme taky. The woods of Athaloran welcome you. Deliver your... We have an accord. Ještě můžeme s někým. Thorlsar, super. Dobrý, to by nám mělo zajistit docela slušný příjmy. My když uděláme s takovou konfederaci, což oni teďka nechtějí. Takže nebudeme dělat konfederaci, no my budeme dělat rituál teďka za chvilku. Kolik aktuálně, ještě stovka nám zbývá, ještě chvilku. Já bych teda jako osobně chtěl nejradši teďka zabrat... Zlatlan. Tlakova zabrala Zlatlan?
Ale chcete si to vyhodit, prohodit ale ty sídla, protože to je docela blbý takhle. No dobrý. Začíná se to mírně komplikovat, ale v pohodě. Jo. No, každopádně, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Total War Warhammer 2 s našou Let's Play za Joštěry. A my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau. We'll be right back.